Jiří roky pracoval na volné noze. Dříve měl své vlastní studio, ale poté, co se definitivně rozhádal se svými kolegy, rozhodl se přihlásit na pozici interního grafika v této budově. Po letech důsledné kostumizace pracoviště, obklopováním se nejnovějšími limitovanými edicemi křesel a bezdrátových reproduktorů pochopil, že určitá korporátní strohost mu přináší do života klid. Ale jednoho dne se něco neočekávaného stalo. Něco se zřejmě navždy změnilo, něco, na co Jiří nikdy nezapomene. Poslední odeslané PDF, nejkniha katalog FIN 22, se vrátilo zpátky. Zřejmě běžná chyba IT, řekl si, ale i linka IT pracoviště byla najednou hluchá. Seděl u svého stolu dlouhé hodiny, než mu došlo, že nepřišla ani jedna nová korektura nebo upomínkový e-mail. Nejpodivnější bylo, že ten den se měla udělovat nejkrásnější česká kniha roku. Vrchol jejich každoroční aktivity. Událost, na které se dalo mnoho ukázat. Plné rautové stoly odhalovaly centrální roli památníku na poli knižní kultury. Přizvaní designéři zase mohli skrze ceremoniál demonstrovat svou vizi redefinice a udržovat tak v chodu tolik důležité vnitrooborové pozicování. Když však znovu přišel k rozumu, vstal od stolu a vystoupil ze své kanceláře. Jiří už dávno nebyl teenager, naopak. Čerstvě překonaný druhý burnout a stále nemizící kruhy pod očima jasně dokládali, že 40 je za rohem. Přesto ho nová situace uvedla do skoro zapomenutého pocitu rebélie. Najednou byl zase svým pánem. Mohl se sám rozhodovat. Sám sebe bavil představou, jaké by to bylo, kdyby výsledky vyhlašoval on sám. A jak by celá soutěž vlastně vypadala. 13 kategorií. To je strašně moc. A pomyslel si na všechny ty předchozí ceremoniály. Nekonečně dlouhé seznamy jmen. Všechna ta čestná uznání a podobně. Ze všech soutěží byla zrovna tato nejobsáhlejší, bibliofilská klasika. Pane Tního, řekněte mi, která kniha byla v roce 2019 v České republice nejkrásnější? To by šlo. Dina Venkov, design Hejmová a Svobodová. Rovnou bych řekl jména. Opravdu pěkné rurální plátno na přebalu. V této knize se sražbou nešetřilo. Kdyby se všechno v životě vyhlašovalo tak rychle, kdyby se víc věcí říkalo na rovinu bez zbytečného našlapování, to v dnešním světě dokázalo jen málo designérů. Krásnou literaturu ten rok mohla vyhrát jen jediná osobnost. Jiří Pecinu obdivoval. Moc dobře věděl, proč svou kariéru spojil právě s nakladatelstvím Host. Výtvarné umění Jiřího vždy zajímalo o něco víc než grafický design. V kategorii knihy o výtvarném umění cenu ministra kultury získává Posel z Dálného východu. Grafický design Adéla Svobodová, tisk tiskárna Helbich, autorka Michala Pěčochová, nakladatelství Národní galerie Praha. Až doteď, když byl konečně sám,
došlo mu, že mu vlastně chybí děti. Do druhého burnoutu a nástupu do památníku se naplno věnoval své kariéře. Pracoval až na 5 knížkách za měsíc. Na děti a kvalitní vztah v jeho životě prostě nebylo místo. Bylo mu smutno. A první místo získává, já jsem to... Metro Čeče. Je, a jo? Možná se sám před sebou až příliš otevřel. V ten moment mohly pomoci jen knihy s vynikajícím polygrafickým zpracováním. Vzpoura slad. Na Jirku už to začínalo být celkem dlouhé. Přestože si slíbil, že si udělá vyhlašování po svém, přepadla ho únava a stres z toho, že jeho kolegové nepřišli do práce. Děti mu chyběly, ale na svá dětská léta nespomínal zrovna rád. Šikana a posměch za jiné zájmy než mainstreamově uznávaná auta byl vážně hell. Kakalíka měl vážně moc rád. To byl veselý chlapík. Ty jeho ilustrace dokázaly vysvětlit dost. Škoda, že proč umění dostali až 3. místo. ...2019 byl prostě víc o listopadu. Poslední roky, když byl přetížený a ve stresu, často končil u videí, která ho uklidňovala. In order to bend this line into a curve, we use handles that can extend from any vector point. Each handle has a point at the end of it, called the handle control point. As these handles extend farther away, they seem to magnetically pull the line outward into a curve. Our line will now curve like this. This is the final result. But how does the computer actually draw the curve based on the position of these points and handles? First, let's draw a dotted line between these vector points and the handle control points. It's important to know that there's a certain amount of here in slow motion where we can see what's really going on. Déjà vu. Déjà vu. Pane knihu, řekněte mi, která kniha byla v roce 2019 v České republice nejkrásnější? Která byla jen nej?
take that jump. No way. Don't feel the fall. There's no way. Hoping the water no way. Rises, you built a wall. No way. Na posledním koncertě Masters Hammer na Holaru mu František Štorm zašeptal: Indie je fajn. Jiří nad tím často přemýšlel, ale pořád ještě nevěděl, jak si to vyložit. Ale možná je to jen vtip. Zřejmě se kolegové objeví za rohem. Něco jako překvapení. Nebo je to na hromnice o hodinu více. Něco se tady evidentně opakuje stále dokola. Zřejmě měl něco vyřešit. Na něco přijít, něco velkého, co by případně mohlo všem pomoci. Je přece grafik. A musí existovat způsob, jak by grafika mohla ostatním pomáhat nebo něco vyřešit. Co ty plasty v oceánech a sociální nerovnosti? Spojit dva zdaleka bezvýznamné body a vytvořit linku. Ohnout problém jako bezjérovu křivku.